Jakube? Ona dala si prdel. Já jsem na samolku, kam já jsem zapohl a nevádí ty sličky. Já jsem si zapohl, že jsem se vyrovna. Dula, a mám tady Angličan, nebo co to je? Pak najednou slyším, že dostáváš na prdel, a pak slyším tlačku, že to není možný. Why not? To asi není dobrý nápad. Ale určitě u toho druhého týmu se mi nelíbí, že chtějí přitahovat z jiného klanu lidi. No jelikož nemůžou v našem klanu nikoho sehnat do týmu, tak chtějí tahat lidi.